Dneska máme v zooparku zájezd zahájení sezóny, které jsme pojeli jako takový hudební festival. Naše kolegyně Ivanka se věnuje ve volném čase i zpívání a zpívá v kapele Na plotě, která hraje hudební styl, kterému se říká Roots, protože to je Roots festival, takže to souvisí s kořeny, tak se chystá soutěž o strouhání kořenové zeleniny, mrkve, takže tatínkové s dětmi budou strouhat mrkev na čas, budou soutěžit o vstupenky k nám do zoo, máme tady komentovaná krmení, budeme mít dokonce workshop na hry na africké bubny, takže to bude opravdu zajímavá, exotická zkušenost, lidi si budou moc vyzkoušet, jak si na takový buben zahrát a jak z něj vyloudit nějaké zajímavé rytmy. My jako soukromá zoo si velmi vážíme jakékoliv podpory, která se k nám dostane. Dneska u nás natáčí Kladenské listy a jenom pro vaši informaci, pan Varvařovský z Kladenských listů si u nás adoptoval švába madagaskarského, což je super, protože šváb doteď žádného adoptivního rodiče neměl, takže jsme za to moc rádi, že i tohleto zvířátko, které může v lidech trošku možná budit odpor, ale ve své podstatě velice zajímavé, takže se dočkalo svého adoptivního rodiče. Tak tohle zajímavé zvířátko, co tady máme, tak to je šváb syčivý, nebo také šváb madagaskarský. Syčivý se mu říká z toho důvodu, že on, když se brání, tak dokáže ze svého těla vyfouknout vzduch, a to takovým způsobem, že to opravdu zasyčí. Já možná zkusím do mikrofonu. Ještě. Super. Takže když se šváb cítí ohrožený, něco se mu nelíbí, tak nám takhle dokáže krásně zasyčet. My tady můžeme vidět hezký rozdíl mezi samcem a samicí. Samci mají vlastně na tom štítu vepředu takovéhle výrůstky. Oni pomocí těch výrůstků bojují, takže oni se snaží toho svého protivníka nějakým způsobem obrátit nebo schodit od někud a k tomu jim slouží právě tyhle ty výrůstky. Je to v podstatě ekvivalent rytířského brnění. No a my budeme moc rádi, když i třeba vy si u nás adoptujete zvíře, získáte tím spoustu výhod, stanete se členem takového VIP klubu, takže když budete mít potom třeba chuť, můžete se s tím svým adoptivním svěřencem i seznámit. Pokud to půjde, tak vás můžeme vzít i přímo k ním do výběhu. Takže všem moc děkujeme za podporu a přijďte k nám do zoo.